pražských Záběhlicích vyplavil potok Botyč i Dům naděje. Právě probíhají úklidové práce. Situace taková, že jsme měli zalitý přízemí asi do 30 cm nad podlahou. V podstatě podlahy jsou pokrytý bahnem, jsou zničené některé věci, které byly do této výše. Kdy se voda vylila? Voda se vylila dneska brzy ráno. V podstatě včera kolem 11:30 začali hasiči evakuovat lidi a ta voda šla velmi rychle. Takže obyvatelé vyšších pater jsou taky pryč? Ano. Celý ten dům je vlastně vystěhovaný. Vystěhovali jsme včera 22 lidí. Vlastně jsme je nastěhovali do našich azylových zařízení a využili jsme nějakých přistýlek a prostě volných kapacit. Veškerou evakuaci zajišťovali hasiči, takže oni se o to postarali. Tady vlastně už, když evakuovali, tak tady ta voda dosahovala pochutníky zhruba na ty podlahy. Jinak šlo o 6 vozíčkářů a potom v podstatě tady jsou vesměs lidé staří nebo nějakým způsobem handicapovaní fyzicky, takže jim pomohli.